Pornohvězda. Jenom tam ještě se napiju, ještě se napiju. Dobrý, lepší. Jo. Tak pojď o těch kozách, kámo. Yeah. Aha. Holky nemají rádi kluky bez količek a my nemáme rádi holky bez koziček. Je to tak, kozy na pasence jsou, jdou se na píkřece a potom fajn se jim nesou. Jejich nohy a žerou taky trávu, no ty vole kamaráde, musíš dojít k ránu. Já to vím, že na louce se pasou, no ty vole, já to vedu tou kozí trasou. Kozy pěstuju a kozy chránuju, no ty vole, kozy víkem na maluju. Je to tak, můžu to tu prostě dát. Kozy já mám vážně, strašně moc rád. A když jsem zoofil, tohle už jsem pochopil, že ty vole kozy, kámo, to bych tady byl. Já bych tady byl, já bych je pěstoval, protože těm rohům jsem neodolal. I když je do mě a koza nadrkala, no ty vole, říkám kozo, co jsi to udělala? Co jsi to udělala, nevím ani já. Je to koza na pasence a fakt dobře se má. Vím to já a ví to taky on. Ví to tak, teď tady slyšíš ten kozí hon. A o co vole jde? Je to jedno, protože koza dělá meme.